Vítejte u další epizody. Zombie. Dokáž už ne, chodí se na to, ale opravdu zombie. A když fláknete zombie do hlavy kladivem, praje to určitě. Tady už je chrám? Já nevím, jakým směrem teď jdu, jestli předem nebo zadem to chrám. Co to tam bylo? Byla metula? Tak. Jo, to už. Co to bylo? Ten chrám bych si rád nechal na večer, abych tam mohl cvičit. Nebo... No já tam vlezu. A budu zkoušet, jestli tam jde zůstat. Respektive, jestli se nepřestanu obnovat určitě. No asi fajn tady. Šmeda, tady to padá. Fajn. Chňap. Co to je? One great steel. Jenom se do otce. To můžu ukázat, teda všetko. Tohle to tyhle části hry už je na napad. To ocel. Ale bovoruční meče mají jinou animaci. To je zajímavé, to jsem ani nevěděl. Kromě jsme zatím nenašli takový bovoruční meč, který by se hodil. Nebo který by nestal za hovno. Co tu máme dále? Mám 27, můžu předvysit tenhle. Nevypadá úplně stejně. Asi. Co tu máme jinak? Každopádně tohle máš místo 4x4, jak tady nemám místo 4x4, jo, já jsem mohl dostat meč, fajn, hop, hop, místo uděláno, hop, helmice 26, helmice 22, fajn, ben. To se mě dá dát. Tohle to je teda 19. Co dva? Jo, to mám fakt tolik lektvaru. Fajn. Jo, má naučil. Ty dostaneš. Fajn. Tak se si udělat. No to je jedno, všichni mají o něco lepší výbavu. No dobrá. Chcou si učitečet, to je síla. Za dlouho. Relativně jako. No všechno asi. Jde se dál. Pára. Doufám, že tudy nemám nejmenší pořeci. Kupody. Bude někdo jako kouřit nebo ne? Už ne? Ježišmaja, bíhli. Možná důvod, proč jsem absolutně nenáviděl bažiny, bylo, když jsem hrál první hru ze série Gothic. A hele, tak rychle než si to snažíš zapomnout. A tohle, všechno už to může, kolik to chce, on to chce 22 level. Otázkou zůstává. Může to čarovat přímo na nepřítele? Může to čarovat automaticky. Každopádně ona.
Ice Blast. Tak. Hold Fire. Jenom vy dva. A tak vědu. No jsem zhradal, jestli to bude fungovat. Jestli jo, tak třeba se vám to bude všadlovit. Tak, budete kouzlit? Dobře. Ona kouzlí, to je jasné. Merrick nekouzlí, takže to kouzlo, co jsem koupil za velký peníze, k čemu. Takže Merrick asi dostane flash, co to je? Jenom 18. Co mi to vyrábí? Podle mě tady to je lepší pobyt. Dostane flash, tady to je na hovno. Prodat zase za velký prachy, který jsem to teda nekoupil. Takhle jak to má být, ona bude léčit a používat ledový kouzla. Když budu hrát Dungeon Siege 2, což předpokládám, tak také budu hrát s... Co to tam koukáte? To mě kouká na nás, fajn. Pokud budu hrát Dungeon Siege 2, tak tam už se to dělí do různých větví. A moje čarodějka na přírodní magii se kradla. Spousta zombí. A další stávají ze země. Au. Tak zakouřila si to? Ale tady to jsou bezhlaví zombie, ten nový typ. A nevím, proč je silnější, či si to má být. Tamhle už je hřbitov. Chrámu. Tady je Sirus, fajn. Já Sirus, furt říkám Sirus, protože jsou mu strašně podobně. Asi ještě dlouho. Že? Tam se někdo zběhl velká potvora, kde? Šmrn, nezrhejte. Že? Já tam asi vlezu a začnu tam vraždit. Když tak zvrnu, kdyby se nedarilo. Za chvilku je bažina za náma. Fajn. Slyšeli jste to taky? Co jsem slyšel, já jsem vůbec nevěděl. Začnu zvedat tamhle zombie. Teď jsem to říkal. Ahoj, monkey. Aktivovaný. Tak. Chtěl jsem si to tady nechat nakonec, nicméně. Tak, mám tady ještě kousek zatím, že bych to ještě obešel, ještě to obědu šli dokola. Cože proč? Ne? Trend? Fajn. Co je to za hůl? Tak vypadá líp než ten, co mám, ale je horší. To vyvává.
Máš srom, ne? Začnou točit jinak mesečer, přibližně. Tak to je radioaktivní bažina, ve které je plno živých stromů. Skvělý. Ještě to všechno prasklo. Když tam jen tak lezu. Teda aspoň myslím, že to všechno je prasklo. Když to zrovna tak moc dobře nevypadá. Jsem fakt tady nešel ani druhý. Tomečky! Maria, spolu. Ura, 28. Začneme. Kacet pět. A však oni si nějak poradí. Doufám. Jinak ty volny potvory, když se zabije nepíte, tak většinou zůstává, jo. Dajč, občas a občas. Teď si to ukáže. A jde, Amerik dostává, no. Mně ten zůstal, jako si to dám mrtvý. Zůstal, jako až nechtipnu to bylo. A začíná mít plný notář. Jo, mohli už se hodit do tvary. Fajn. Tak asi otvíraj dveře. Ahoj. Truhla! Truhla! Já rád truhly, já rád tu vybavu. Je to skvělé. Když je teda mě něco pořádně. Co je zrovna teď není. Další dostala, cak, cak, cuvak. Kolem ještě něco. Kdy jsem přišel, těžko říct. Já odcházím tudy. Aj. Svině. Spoustane. Když přestaňte jít po tom, co zdrhá. Tady je těch nepřátel. A je tak on. Teď všechny nágruje. Ne? Hádat se nebudu. Počkat, jsme tam nechali věci. Zpět! Potion, selectory, juhu! Tak jsme v části, kde můžeme prodávat. Tak tak. Jo, to je zase, že to je něco. Tímhle jednou trola, který jsem zřejmě zdrhnul. Můžeme poprodávat věci. Asi to vezmu až při dalším úběhu. Ještě takhle a pak. Možná nebude dost tak daleko. Dokážete někdo spočítat, kolik levelů jsem tady za tohle celkově dostal? To je snad už nějakých 20. Protože... No, no to tak nějak... Ne? Ne. 3, 3, 3... To je... Ani matematiku mě nenechají počítat. 3, 3, 3... Minimálně řekl bych. Za všechny 3, 3x 8 je. Tak já to jsou mě 16, takže no, 20. Pojď. 24, hm?
Nikdo tady na tomto kousku žádný zdrhlý zasraný troll. Ký? Tady je to. Ach jo. Upot. Dobře, vezmeme tu tudy. Je tady. Pusté, přátel. Taky možno. To tady už se končí. Tady už je ten stup. Tady je to zajímavé, tady už je to opravdu jak bažina. Podobně jak reálně některý bažiny. Taky nice stuff. Jo, na cestu se bylo. Ach jo. To je aspoň. Jo, tu má svůj vlastní grafiku. Tu najít někde special. Tu by vůbec nerobil. Nej, koní z blízka, si o to baví. Tak jo. Si už jsem tady všechno doprozkoumal. To není. Tady to končí. Tamhle už je propadliště, jo, určitě se tady. Jo, jde se nakupovat. Na rachu ukončím nakupování. Konečně trochu nějaká změna. Protože to zajímavější část. To goblini moderní. Tady chtěl si. Nechcete vyvolávat? Má problém. Je tady pomoc? Někdo? Kdokoliv? Fajn. Kde je Xandra? Co tady? Já jsem se... Aha. Když jsem řekl pomoc, nemyslel jsem tak. Čemu není? Ňap, ňap, ňap. Bude mrtvo? Doma nejlíp? Vezmu zprava pro změnu. Mohli? Ahoj. Lekni. Spousta lekni. Takhle dodatečně umřít, aj. Ahoj. Kjorn 26. Kjorn, ne, 26. 25, a je to... Ten Kjorn teďka nebude útočit nějakou. Víte, kde.
Nikdo? Tady jsem tuším byl. Ne, nebyl. Tady se dá si tím pokecat. Když jsem tady byl, tak jsem slepej. Undiems. Hello. You cannot know how glad I am to see another human. It seems this land is overrun with monsters. I was following the gold what's been stolen from Phaedra's archery tournament when I come to this place. Look, I know I'm young for a mage, but I knows me a spell or two, and I'd be willing to help you out for some gold. I promise I knows me stuff. I just need someone that can watch me back. 24. Je lepší než Mary. Ho there! Decided you need the sorceress type, did you? I still stand ready to serve, if and you got the gold I require. Prachy nedám. Víme, že nedal jiný dialog. Tak tamhle je to neprozkoumaný. Teď kudy asi tudy? Další potvora. Medic má level 23, fajn. Tedy je těch nepřátel poměrně dost. Fajn. To bude. Můžeme jako ještě skupáně. Zombie, různé variace zombie. Dobře. Neklid. Tak. Jo. Tady je opravdu hodně věcí. Doufám, že mi nedojde místo Finuta. Le... O, tohle to chci, dejte to sem. Možná právě Meriko. Uložíme hru. Asi to ukončí. Hurá. Síla 22.11. To je lepší ještě odpůsob. To je celkově ještě jenom hovno. Co jsem sebral? Kromě toho obleku. Ten je dobrý. A kde jsme to byli? Tudy? Snad asi, možná. Nevím. Tady jsou potvory. A jich to docela dost. Jak to z něho mohlo vypadnout, to nepochopím. Tady už se to propouje. Fajn. Ble. Když Glenn dostane, to bude si půjčet. Ahoj.
No nic, uvidíme, jsou další epizody, protože už to je dlouhý. 70.